Další hromádka. Tak. Tady máme jen takové myšičky na začátku. Pak tady ten malinký obrázek. A nikde jsem si nepoznačila, čím to je opět. Tady mám pastelka, mám Bianio, tady tu víl na měsíci, nevím, nebo nějaký snění, nebo jak to nazvat. Ten měsíc je zase poplácaný tím třpitivým lepidlem. A tady ten svůj. Nic víc tam nemám. No. Určitě. No, jakože nemám. No. Ale hrozně hezký obrázky. Prostě vy nic nevidíte tady. No, hrozně pěkný rostomiloučky. Pěkný. No, jen se do toho pustit. Jenže... Tak, uvidíme. Ježišmarja. Drang Dromer. Tak nějak se to... Já nevím, jak se to čte prostě. Ach jo. Tady mám tento obrázek. A samozřejmě nevím čím. Jo, protože... Jsem si to nezapsala. Zase poťupaný tím metrem. Ježiš. No, tady nemám. Hrozně detailní. Krásný, ale strašně detailní. Ty obrázky. Prostě některý. Detailní. Hrozně detailní. Hra o trůny. Tak tady mám tento Colorsoft má. Tady je pak ještě asi jeden, jo, ten hrad, pastelka Mabiani, jo. No to je všechno. Krajina mýtu. Tak tady je dvoustrana. Trošku zvednu, trochu vidět. To je... tuším ještě progresama dělaný. Který mám toho draka. Ale opět jsem si nenapsala čím. A myslím si, že taky progresama. Vzhledem k tomu, že je to jeden z prvních obrázků. Tady mám pak už jenom... Tuhle dvou stranu. Pastelka Mambiani, jo. Doufám, že z toho budete něco mít. Jak jsou tady ty dlouhý. Mě to tam nevejde do toho záběru. I toho záběru zajíčka. Pastelky Astra. Tak a ještě někde. Tady toho draka. Taky pastelkama Astra. Tak to je všechno v Kirby. U Kirbyho mě hrozně jakože vadí tady ty skrytý hlouposti, co se do toho. Jednak už tak jsou jakože strašně detailní ty obrázky. A ještě když tam má být, tak to najdete ty různé
Jo, jak on tady má prostě hledat ty různý skrytý obrázky a do toho ještě, nedej bože, když se tam válí nějaký dudlík, tak je to taková šílenost, no. Asi možná proto se do toho nahrnu tak strašně moc. A taky mě dost vadí, že vlastně tady v těch dvou stranách velkých hrozně špatně se to vymalovává mezi tím. Jak to děláte, když malujete takhle ty dvou strany? Máte na to nějaký svůj tip, nebo to necháváte tak? Mně se totiž většinou stává, že pak tam zůstane jakoby ta bílá mezera v tom a pak už ten obrázek nevypadá tak jako celistvě. No. Jako mrzí mě to, no, že je to takhle. Jako asi chápu, že teda, když je to takhle velký obrázek, že to nešlo udělat jenom na jednu stranu, ale zase jako to mě v těch, no prostě mě to tam tak jako zlobí, no. Tady mám Astrolandii. Já jsem ji teď vytáhla a zkouším v tom malovat zase pár obrázků. Teď nevím už, kdo z vás měl, teď nedávno dával vlastně na skupině, na pastelce, obrázky z té Astrolandie. Já jsem si tak říkala, jej, Astrolandie, já mám doma taky, tak bych do toho měla znova čmárnout. Tak jsem se tak motivovala. Takže mám vytaženou a teď se v ní snažím něco málo malovat a zkouším tam zas akryl. Ten úvodní obrázek, ale už si nepamatuju, čím byl. Galovkama, křídla, odpitkovým lepidlem tady. Pozadí je křídlo určitě. Tady mám ještě nechaný proložený ubrousky, mě to nemazalo. Hrozně mě to špiní tu druhou stranu od toho některé ty pastelky prostě polikolorama. Ale možná je to tím, že tady, teď si nejsou jistá, jestli mám tady ty obrázky zalakovaný. Nejspíš ne. Tak toto je pastelka Malira. Tady galovka, je taky galovka. Tady má taky pastelky Lira. Třpitivý. To lepidlo na toho berana. A tam ano, ty kytičky taky. Další, no ten jsem dělala teďka, to je taková šílenost. Nedávno, předevčírem tuším, akrylem a gelovkama. Chtěla jsem udělat trošku takový zvláštní ty blesky. Nevím, proč jsem sáhla prostě po těch neonových gelovkách. No je to taková blbost šílená. Nevím, no. A takové, já vždycky něco vymyslím a nepřemýšlím nad tím. Toto je jenom těma Bianio brušpenama. To jsem dodělala včera, předevčírem. Taky akrylem a gilovkama. Ještě něco je těma fixama. Tady mám teď od včerejška rozdělaný, tak ten musím teď dodělat ještě. Tak, tady mám hromádku takových těch knížkových, těch tvrdých. Já jich moc nemám. Jen vlastně v těch pevných deskách tady to Floverier a pak vlastně zatím všechny, co vyšly od Klárky. Tady nemám zase napsaný, čím to bylo. Ale to je jeden z prvních obrázků, který mě trošku bledne to pozadí. To je křídama dělaný. A už se ani nejsem jistá, jestli jsem to zalakovávala nebo ne. Ta druhá strana pozadí taky křídama. A
obrázky jsou Marco Raffiné, Posca. Tady mám druhou stranu. Tam jsem se nenapsala čím. Chytře se. A už to neodhadnu. Ale myslím si, že... No fakt nevím. Nechci kecat. Nevím. Tady Astra pastelky. Ještě se rychle podívám, jestli... Tady bych měla být víc. Jo, tady ještě taková strana, nevím čím, opět. Tady. Toto bylo polikolorkama, to si pamatuju. Nevím, proč mě tohle ukvělo v paměti. A to je asi všechno tady v té. Jo, je to všechno. Tak, čarovní lahodnosti. Tady těch obrázků už bude povíc. Tak nevím, jestli to... Asi nebudu úplně u každého říkat, čím to bylo. To možná nechám až potom někdy, až budu úplně hotový. No, tak jako ukážu obrázky, které tam jsou. Za začátku jsem nejela úplně podle toho, aby šly ty obrázky za sebou. To jsem si vybírala. Vždycky jsem se rozhodovala, který udělat podle toho, který se mně líbil. Nevím, jestli to dobře vidíte. Prostě si nezabere celý. No, tady ještě vidím, že jsem přeskakovala. Někde jsem zase dělala, jako doplňovala Poskou a někde galovkama. To je suplískama dělaný. Guanghui. Pozadí černou fixou. Pro kolory. Color softy. Karmíny. Tady pro kolory. Taky pro kolory. Marco Raffiné. Raffiné. Renoir. Je tady v těch koláčinách většinu těch obrázků jako pojmenovávám. Vždycky každý obrázko dám nějaký jakože název. Pro kolory a pozadí akrylem. Ono je to takový třpitivý, jestli to vidíte. Asi možná jo. Color softy. Pro kolory a zase pozadí akrylem. Sovičky jsou pro kolorama. A zase jsem to doplňovala těma kadenckama. Oni jsou takový, to vidíte, takový třpitivý, ty lesklý kadencky. Tak,
Artist Color, to jsou takový ty v té velké sadě. Z té Dendry, takový ty pastelky. Určitě víte, taková ta velká sada, těch 150 kusů. Taky zase ty pastelky stejný. Dendry. Karmíny. Marco Renoir. A Poska. Ještě. Marco Renoir. Já tady mám hodně těch obrázků, no. Zaplísky. Wiki. Všude to doplňuju tou kadenskou. Mě to fakt baví těma kadenskama. Polikolorky. Vezmu to trošku. Pastelky Deli. Tady vlastně to byl poslední obrázek, to už jsem to nedělal. Tady mě ještě zbývá celkem hodně, takže ty ještě nebudou. Něhy plné čarovnosti. To je hojkama ta první strana. Plus ještě křídy pozadí. Tady, nevím. Taky hojky. Doufám, že tam aspoň něco vidíte na tom. Bianio. Taky Bianio. Marco Raffine. Tady mám poznámku. Jakože se mě s nima tady moc dobře nemaloval. Tak jakože mám vyzkoušení, že většinou v kvarce se fakt jako... chytají pěkně všechny pastelky, tak Marco Raffine mě tady zrovna moc pěkně nechytali. Docela jsem se tady s nima jakože nadřela. Kastlici. Guanghui. Jednu dobu jsem strašně ráda dělala ty černý pozadí na těch obrázkách. Ale to zase podle návody, no. Tady pro kolory. Color softy. Dala jsem si takovej jakože cíl, že bych chtěla aspoň jedny klárčiny omalovánky dokončit. Ale zatím to furt nevypadá. Furt mě tam ještě hodně obrázku zůstává. Toto je karmínama. Tady mám hujky. Raffine. Přece jenom jsem je zkusila ještě znovu. Tady. Čím pak to bylo? Dohledám. Jo. Artist Color. Ta velká sada z Dendry. Pozadí je třpitivým akrylem. To si vidí, jak se to laskne. Softem a akrylem tím měňavým po pozadí. Tady mě to nějak nevyšlo ty stránečky, špatně jsem si to zapsala a už vlastně mám zase napsaný z druhé strany, až čím to bylo.
Pro Color a Cadence, ta víla. Ta taky Pro Color Cadence. Tady mám galovkama dělaný ty kamínky a na pozadí takovej ten třpitivej průhledný akryl s těma glitrýma. Tak tady nevím. Artist Colors, Dendry. Galovky. Tady na těch kytkách jsou taky galovky. Tady zrovna vidět, jak se to zalakuje a prostě některé ty barvy prostě různých pastelek to prostě po zalakování propije. Jo, i ty gelovky, jak se to zalakuje, tak mě to prostě propije. Já nevím, jestli dávám moc toho laku na to. Toto je karmínama dělaný. Tady. Marco Renoir. Tady taky ku podivu. Tak kočička je Vianyama. Polikolorka má být. Tady ten. A tady ta dvoustrana je dělána pastelkama Deli a gelovkama. A to je všechno tady v těch. Ale mě ještě hodně zbývá. Tady s tím tak trochu boju. Tak první obrázek. Toto je polikolorama dělaný, to si pamatuju. Tady. Colorsofty. Kastlíky. Hojky. S bílou poskou. A ještě ty třpitivý lepidla. Dvoustrané pro kolorkama. A lepidílko mají na těch detailech. Taky pro kolory a to pozadí je zase takovou kadenskou, takovou tu třpitivou, ale teď nevím, co to je, bronzová tuším nebo něco takového. Karmíny. Já mám karmíny hrozně ráda. Strašně pěkně se s nima maluje. A docela mě mrzí akorát, že jich taková vlastně jenom tak málo těch odstínů. Kdybych bylo víc, tak určitě po nich sáhnu. Hojky, madráčka, prokolory. No, uvidíme, jestli se časem povedou dokončit. Colorsofty. Prokolory. A zase akryl třpitivý na do pozadí. Colorsofty.
Tady taky Colorsofty. No tady toto bylo neštěstí, já jsem měla zbytek té kadensky rozdělané a tak jsem potřebovala někde jakože vypotřebovat, aby mě nezaschla a tak jsem s ní přestřela jenom tady ten, no takovej příšernost. Na labučku pro kolory. Tady taky pro kolory. Colorino Artist od Dedry, ta velká 150, ať to nepletu s jinýma. Artist Color od Dedry. Agelovky, kombinace. Karmíny s gelovkama. Marco Renoir. Ty mě taky nešťastně propili na druhou stranu. To je prostě. Kastlíky na pejska. Biannio. Polycolory. Tak a to je všechno tady v těchto. No a tyhle dvě mám nedočení zatím ještě. Jenom tak narychlo. Jednou se do nich určitě pustím taky, ale říkala jsem si, že počkám, až budu mít hotový aspoň jeden díl z těch prvních třech. Ať jich zase nerozdělávám úplně tolik. Ale jako klárčiny obrázky jsou prostě srdcovka moje. Tě mám fakt nejradši. Ale teď se mi chviličku odložila. No moc pěkný. To je prostě tady ten styl úžasný. Takže ty to zatím čekají, odpočívají. Úžasný. Úžasný obrázky, ty víly, to je prostě něco neskutečného. Tak to by úplně asi nejskvosty ještě. Já od téhle autorky mám jenom tyhle ty jediný. Byť má všechny strašně krásný, myslím si, že vzhledem k tomu, že se do nich ještě nepouštím a ani dlouho nepustím, tak si myslím, že asi mě ty jedny stačí prostě. Chtěla jsem ještě ty dráčky, co měla. Takže ty se mě taky moc líbily. Ono více mě jich hrozně jakože líbilo od ní, ale nebudu zatím, protože tady nemám toho prostoru tolik, abych mohla mít všechny omalovánky. Mám tady trošku jenom místečka a nemůžu úplně skupovat kde co. Má krásný ty obrázky. Všichni to znáte. Jenom ještě budou dlouho nechaný, zabalený, protože to jsou zase obličeje, že jo. A pleť a oči a všechno a vlasy. No to prostě ještě nemůžu. Takže mám takhle rychle pro listu, to je úžasný, fakt. A Magical Season od Lenky Filenko. To jsem si vybrala teď nedávno. Rozmýšlela jsem si mezi těma jejíma omalovánkama, který. Chtěla jsem těch dílů víc, ale zatím jsem se rozhodla jenom tady pro ten. Nepsou to vánoční obrázky, těch já moc nemám. Předstínovaný ještě ke všemu.
Já mám ráda tady ty grayscalovaný, nebo jak se to vysvojí, já ani nevím. No prostě ty stínovaný obrázky, já je mám hrozně ráda. Mně se to strašně moc líbí. Hlavně vím, kde mám udělat stín tou tmavou a kde mám udělat světlejší potom. Nemusím nad tím nějak přemýšlet. Takže jsem si vzala zatím tyhle a ještě se rozhoduju, koukám zase na webu, že bych si vzala ještě nějaký další a uvidíme. Nebudu zase úplně listovat celýma, vezmu to jen tak na přeskáčku. No. A taky čekají, až se do nich pustím. Uvidíme. Krásný. Přemýšlela jsem právě o těch posledních dvou, ale nevím, no. Ještě ten Dream Dancers, ale tam některé obrázky jsou v taková trošku divočina pro mě. Takže nevím, takže rozmýšlím. Uvidíme. Tak jo. Tak, to bylo všechno z těch omalovánek, který mám. Myslím si, že jsem na žádný nezapomněla, že jsem vám ukázala všechny. Pro příště bych možná mohla udělat třeba ty pastelky, co tu mám. Já pastelek moc druhů nemám, takže to by bylo rychlý, kratší, jenom asi na jedno videjko. A uvidím, to ještě promyslím. A doufám, že se vám líbilo. Budu se těšit do příště. A kdyby vás cokoliv napadlo, třeba na mě nějaká otázka nebo tak, budu ráda, klidně určitě odpovím. Tak jo, tak se mějte krásně, opatrujte se a uvidíme se příště. Ahoj!